Ano, pojď. Neurvej závěť. Jedeš, pojď. Jedeš. Skurvíte gumí, vole! Nevelte, co je? Stoj, nevelte! Stoj! Rudy, pozor, lapni lano, trošku dopředu! No, pozor! Teď! Dobrý! Hop! Dobrý! Nevelte, vlastně skurví gumí! Dobrý! Naposledy! Pozor! Teď! Dobrý! Hotovo! To asi myslíš, že to je šulnul teda, vole. Já se tam nedám potom, ať mi dostane to lano. Kurva, dobrý to... Tak jestli ten subskal ty mě napojili, tak to má. Ještě kdyby si tam potřebí kola. Pojď se podívat, Nivelte! Nivelte, pojď sem! Tady díry, vole! Počkej! Pojď kolanu! Ne, už stačilo, to si skurví gumí, vole. Stačilo. Ne, stačilo už, vole. Vlastču, tak co? Leontinko, řekni hovno. Nic. To si skurví gumí, vole, ty vole. Budete zázemí a pojít, takže máte důlky. Jo, prostě. Ne, už nebudem kurvit, tak guma stojí 1801, vole. To tu Feliciu, vole. Milošku, pojďme Filcku. Nemám v čem, nemáme lano, vole. Ale tady nějaký řetal nandem. Vole, řetas ne. Řetas praskne. Milošku, tak zkus za to zapřáhnout ten vál aspoň. Ty vole, takže to bylo pěkný.